Dobrý den. Za posledních pár dnů mi už několik klientů volalo a ptalo se mě, jaký dopady na český trh s hypotékama a s nemovitostma bude mít válka na Ukrajině. Já myslím, že ty odpovědi jsou poměrně jednoduché a jsou veskrze dvě. Ta první se týká úrokových sazeb hypoték. A Česká národní banka už nám vydala prognostiku, která říká, že velmi pravděpodobně válka na Ukrajině nám zvýší inflaci a prodlouží to vysoké inflační období. A z toho důvodu se dá očekávat, že nám hypotéky zdraží ještě o něco více a že návrat do těch předcovidových časů a co se týká úrokových sazeb bude o nějaký ten měsíc delší. Tím druhým aspektem jsou pak ceny nájmu. A už k dnešnímu dni je v České republice několik desítek tisíc uprchlíků a velmi pravděpodobně další vysoké desítky tisíc dorazí v řádu jako pravděpodobně dnů nebo malých týdnů. A tihle lidé všichni budou potřebovat někde bydlet. A část z nich je dneska ubytovaných v rodinách a případně v nějakých hotelech či penzionech, kteří byli ochotní poskytnout své kapacity pro tu první vlnu. Ale tihle lidé určitě v těch hotelech a penzionech nebudou moct zůstat dlouhodobě. Oni, pokud se válka potáhne nějakou delší dobu, budou hledat standardní bydlení někde v bytech. A velmi pravděpodobně se tedy budou uchylovat do standardních nájmů a typicky do velkých měst, kde se bude zhlukovat ta ukrajinská komunita. A pokud se vám najednou na trhu objeví jako desítky tisíc nových žadatelů a nebo nových zájemců o to bydlení, tak to logicky povede k nedostatku a ke zdražování nájemného. A určitě řada z vás může namítnout, že jakmile válka na Ukrajině skončí, tak spousta těch Ukrajinců se bude vracet domů. Ano, já souhlasím a přejme všem Ukrajincům, aby to bylo co nejdřív, aby to dobře dopadlo a oni se mohli vrátit domů. Ale část z nich zde velmi pravděpodobně zůstane. A už před válkou jsme tady měli komunitu až 260 tisíc Ukrajinců a zároveň řada dalších lidí z Ukrajiny se chtěla dostat do České republiky za prací. A možná to, že se sem dostanou teď během války, způsobí to, že tady i po válce zůstanou.